Dobrý den z Plzně. Nacházím se nyní na jižním okraji města ve čtvrti Slovany, kam byla tramvajová doprava přivedená ve 40. letech minulého století. V té době, pokud sem přijeli první cestující, tak zde viděli pouze louky, pole a nedaleký pivovar Světovar. Dneska ovšem se jedná o místo, které je významným dopravním uzlem, především z pohledu tramvajové dopravy. U mikrofonu je nyní Pavol Ondovčák. Pane Ondovčák, co vlastně vidíme, když se podíváme přes hranu této verandy, na které v tuto chvíli stojíme? Tak vidíme rekonstrukci vozovny Slovany jako celku, vidíme část, která se týká areálu, v tuhle chvíli vidíte montáž haly pro opravu a údržbu tramvají, vzadu je připravený základ pro halu odstavu tramvají, no a dolů pod námi koukáme na montáž kolového roštu pro kolejovou harfu, které budou naplněny jednotlivé haly. Když si představím, že město Plzeň, které je na kolejové dopravě dost závislé, vlastně potřebuje dál tu obslužnost a v tuto chvíli je tady tak obrovská rekonstrukce, tak jak vlastně zajišťujete, aby tramvaje dál obsluhovaly město Plzeň a občany? Zajišťujeme na různých místech, no co se týče odstavu tramvají. Máme čas dostavených tramvají, které je vidno v tom severní části vozovny. Pak další odstavy jsou pro obratištích různě po městě. A údržbu jako takovou v tom minimálním rozsahu, který je požadován drážním zákonem, provádíme těchto bílých halách, které tady stojí před náma. Až bude vozovna dokončena, tak jaké zásadní změny z hlediska provozu vlastně tato stavba přinese? Přinese zkapacitnění prostor pro odstav tramvají, zásadní zlepšení workflow pro údržbu a na první místě zlepšení prostředí pracovního pro zaměstnance. Já mám nyní u mikrofonu pana Michala Vozobule. Sedíme teď v tramvaji, v kolejovém vozidle, přímo uprostřed nově rekonstruované vozovny. Když se podíváme z okna, tak vlastně vidíme konstrukci mohutné budoucí budovy se střechou, která má být velmi specifická. Dokážete přiblížit divákům, o co přesně půjde? Půjde o to, že ten areál bude prakticky ozeleněn. To znamená, budou zde zelené střechy, má to být zhruba 16 000 metrů čtverečních zelených střech. A jak postupně se vyvíjela příprava toho areálu a ten se musel z logiky věci, z hlukových podmínek a podobně čím dál víc zastřešovat, tak jsme se potom dohodli, že tu zelenou střechu přeneseme i na ty další haly, tak aby vlastně celý ten areál byl co nejmenším tepelným ostrovem. Samozřejmě ono to má dopad i na to, jaké klima bude uvnitř té haly, takže to je pro ten provozní rozměr. A potom je to i o tom, že kdyby ta střecha byla, řekněme, klasická, všude kolem je spousta asfaltu a betonu, tak to vytváří prostě obrovské teplotní rozdíly, které ovlivňují své okolí. V návaznosti na to, že tady kolem bydlí velké množství lidí. Počítá se s využitím srážkové vody i jinak? Další část celá bez pochyby využijeme proto, abychom ji po nějaké úpravě dokázali využít na mytí tramvají. A pak dochází i k recyklaci té vody, která bude používaná. Takže si myslím, že to využití té dešťové vody bude opravdu vysoce efektivní. My chceme v nejbližší době, tam, kde to jde, začít více ozeleňovat ty trati, protože ty tratě jsou, řekněme, zdrojem prachu a znečištění. Takže i to retenování vody a případně ta ochlazovací funkce a ta funkce i protihluková a tak dále, tak určitě je důležitá, takže pevně věřím, že právě veřejná doprava bude tou klíčovou částí dopravy ve městě Plzni a nejenom, že bude převážet lidi, ale zároveň bude působit i velmi pozitivně na klima ve městě. Tramvajová vozovna Slovany bude dokončena v roce 2023. Bude splňovat přísné hlukové limity pro okolní zástavbu, bude využívat dešťovou vodu pro omývání tramvají a unikátním prvkem bude i zelená střecha. Loučím se s vámi a přeji příjemné cestování plzeňskou kolejovou dopravou.